数人在战争中化作冤魂，而活下来的我们都成了暴君。投机者见风使舵，就到对头去了，又来了新的敌人。西吉斯蒙德不在了，于是我们转而去粉碎保皇党最后的抵抗。就当我们即将实现胡斯派理想，让波西米亚彻底摆脱大国掌控之时，不幸再次发生了。嫉妒于我的战功，垂涎于我正当的权利，布拉格胡斯派的一支偏离了正道，与魔鬼达成了交易。现在他们与保皇党结盟，并呼吁西吉斯蒙德归来。我的胡斯派所向无敌，但同时攘外安内则是无谋之举。我向波兰和立陶宛的老战友们求援，并得到了援军。兹基曼塔斯、克里布特，一个热爱我们事业的、雄心勃勃的年轻公爵。我们为热爱的祖国带来自由、和平与正义的事业已经卓有成效，而且势不可挡。有了东边盟友的帮助，我们就能和西部塔布尔城堡的友军一起夹击北部的保皇党。我们将再次统一这片破碎的土地，并提醒西吉斯蒙德，胡斯派不是能被肆意压迫和践踏的农民。如果他再次进犯波西米亚，他将面对受烈士杨胡斯的在天之灵所激励的人民的愤怒，并看到上帝的战士杨杰士卡仍然领导着这支战无不胜的军队。勇敢地战斗吧，实现你们独立波西米亚的梦想。拉格可以被争取到我的帮助，成为一个强大的盟友，杨杰士卡。我只需要到圣维特主教座堂去说服那里的人们。Love you. Love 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 you. Love
Ano, jak żadasz. Rozumiem. Zdasz, bo ty ściekł drzewo. Ano? Jsem připravena. Co žádáš? Co žádáš? Stavím. Dáš bůh. Ano. Budíš. Stavím. Ano. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Zdaš Bůh. Ano, vykonám to. Stavím. Žádáš. Budíš. Ano. Vykonám to. Pravdu ano. Budíš. Budíš. Stavím. Stavím. Jsem připraven. Ano. Jsem připravena. Pravdu budíš. Budíš. Štěpu dřevo. 乌斯派的战线拉得太长了，而我们已经设下了陷阱。扎比，扎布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 ，扎
Stavím. Žádáš. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Co po mně žádáš? Vykonám. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, vykonám. Když kráčím. Jsem připraven. Žádáš. Štěpu dřevo. Ano, štěpu dřevo. Stavím. Žádáš? Zdaš budeš. Budíš. Budíš. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Budíš. Ano. Vykonám to. Ano. Stavím. Vaši žádání. Rozumím. Co pane žádáš? Zajistit. Co přikazuješ? Ano. Stavím. K vašim službám. Ano. Bojujme. Do zbraně. K vašim službám. Ja,
je on? Já mi těžká. Já. Vaši přikazuje. Vaši služba. Do útoku. Jsem připraven. Ano. Zdáš Bůh. Ano, vaši služba. Co žádáš? Pravdu budíš. Vykonám to. Pravdu budíš. Budíš. Stavím. Stavím. Ano, rozumím. Vaším způsobem. Ano, žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ne, vykonáně. Zajíkodáně. Vaším rozumím. Tak žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, tak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Stavím. Ano. Robím v dolu. Vaším službám, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, vaším službám, jak žádáš. Ano, vy de shengli keneng hui chixu jian. Ano, pane. Yue, shen zhi ji nian, dan ni men zhongjiu hui shi bai. Ano, co přikazuješ?
žádáš? O tu zemi. Vaším službám, ano. Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. Ano, jak žádáš? Co přikazuješ? Ano, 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 vaším službám. Ano, vaším službám. Ano, do útoku. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Co přikazuješ? Ano. Vaším službám, co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Vaším službám. Ano. Bojujme. Vaším službám. Rozumím. Jsem připraven. Žádám. Vidíš. Ano, vaším službám. Žádáš. Vaším službám. Do útoku. Ano. Ano, do zbraně. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, vaším službám. Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Vaším službám. Do zbraně. Ano. Do útoku. Do zbraně. Ano, vykonám to. Pravdu ano. Díš. Stavím. Ano. Ano.在这场冲突里，我会是你坚定的盟友，誓言必可成。Ano, pane, rozumím. Do útoku.
让杰士卡是你派来惩罚我们的傲慢和原罪的人吗？接他不晚，让杰士卡来帮我们把他们赶走。杰士卡势不可当的军队逼近了比尔三了，这样下去我的骑士肯定来不及救援这支军队。Stavím. Ano. Ano, pozor, ano.
我远远听到这声浪时，我终于明白了一个颜色的道理：只有波西米亚人才能打败波西米亚人。Ano, žádám. Stavím. Stavím. Ano, pane. Bojujme. Po vašim službám. Do zbraně. Ano, rozumím. Bojujme.
和敌对的胡斯支派和解，又打败了保皇党。现在谁也阻挡不了我们。我们要建立一个不受罗马教廷腐蚀，也不受贪婪外国皇帝染指的波西米亚，并以此来纪念杨胡斯。然而，我杨杰士卡看不到这一天了。凡事都有定期。 天下万物都有定时，而我所剩下的时间不多了。即便是现在，疾病依旧在迅速的侵蚀我年老的身体。上帝的战士们，听听我的遗愿吧。我死后，剥下我尸体的皮肤。 把它用来做成鼓，让鼓声继续激励你们前行。当敌人们听到这恐怖的鼓声和成千上万的胡斯派的激昂的战歌时，他们就会明白这个可怕的事实。当杰士卡即便已经入土，也会在坟墓里继续领导这支军队。